Tak ahoj všem. Dneska jsem se vydal tady zase na takovýhle malý potůček. Poměrně zarostlý. No ale já sem chodím rád. Tady jsou i krásní dravci, když se chytají. Ale dneska jsem se vydal samozřejmě na kapry. Protože dravci ještě chytat nemůžeme. To si ještě počkáme chvilku. Takže zkusím feeder. Jednoduchou metodu. Nic složitýho. Krmítko 20 gramů, samozřejmě naplníme. Korálek, obratlík, háček. Tak, dneska jsem si přines medové těsto nebo medové krmení. Dal jsem do toho pár červíků. No, už jsou tady mrzké ryby. Paráda. Tak jinak na háček dáme kukuřici, červíka a trošku to tady zakrmíme. Ještě jednu kukuřičku. Tak snad nechytnu žádnou větev, no tady je poměrně dost. Tak trošku zakrmíme. Máme tam pár kuliček pro začátek. Tady jsem chytl krásnou štiku tenkrát. No. Ku 65. V těch místech. Tak a se to zatím stačí pro začátek. Uvidíme. Je tam. Dobrý. No to byl takový divný záběr, já jsem vlastně nevěděl, co se děje. Jo. Něco tam je. Počkej, já jsem to chtěl spíš utáhnout. No nebude to teda malý. To vůbec nebude malý. To je, to. Tak to je blbý, člověče. To se mi to zamotalo. Škoda. Já už se zase rozmotal, dobrý. A počkej. To je bojovník, člověče. To je bojovníček. Ale je to kapřík. Už ho vidím. Kluk. OK, dobrý. No tak hele, máme tam kapříka krásnýho, ale snad to vytáhneme. A je tam super, pěkný, velký kapřík. Pitapade, kapr. Pitapade.
Nic. A jo, něco se tam chvěje. Já nevím co. No ještě počkáme chvilku radši. A je tam, a je tam. Jo, kapříček. Kapříček je tam. No, pěkný, ale to nebude žádný drobiček. A je náš. A je náš. No, tak dobrý, super. Tam pro zajímavost změřím. Plus minus autobus. No, on má 45. On má 45. Tak to je pro dnešek všechno. Povedly se nám 2 ryby během hodiny a čtvrt. Kapři, jeden 55, druhý 45. Myslím si, že na takovýhle malý potok je to krásný a můžete se těšit na další videa. Takže u příštího videa se uvidíme, mějte se krásně a ahoj zatím.